konce zimy našeho vypravování udeřili v prosinci mrazy tak vášnivé, jako bylo tehdejší křesťanstvo. Za takových dní je věru lépe hřadovat někde u ohně a vzpomínat příběhů ze starých časů. Bláznivin se rozsévá na zdar Bůh. Proč jim však naslouchat? Je v tom zatajen nějaký smysl? Proč byly napsány? Z Bůdarma, namátkou. Z potřeby básně, z rozkazu bloudící ozvěny a proto, že i věci nejstarší leží v síti přítomného času. Weil es bis Bunzlau ist. Jawohl. Ey, jedno Rutschko. Do Boleslavi. Nach Bunzlau. Daleko. Slyšisch, Boleslav. Bis Bunzlau. Ist weit. Daleko. Er ist doof, euer Gnaden. Er versteht nicht. Da hast du was, du armer Schlucker. Na nimm! Na nimm doch! Du gucke, der nimmt nicht. Dummer Kerl! Geld kennt er nicht. Völlig blöde. Der versteht nicht. Herr Gnaden, so ein Strolch würde ich nicht mal Geld zeigen. Das ist ein armer Kerl und du tust gleich alles. Wer weiß, warum der gezeichnet ist. Verdammt! Es zieht bis in die Knochen. Wenn ich den
sagen, er soll auf den Wagen kriechen. Er versteht doch nicht. Ist er nicht kalt, Christian? Nein, nein, Vater. Noch fehlen. Warte ein bisschen. Halte mal. Ja, warum denn? Warum stehen wir? Der mit einem Arm. Ich frage, was ist los? Der hat ein Pferd gestohlen. Heini, Heinrich! Wie? Wir fallen! Sag mal. Heini! Pass auf den jungen Herrn auf. Jawohl, euer Gnaden. Rainer! Rainer! Warte mal! Was ist mit dem? Lebt er? Ich weiß auch nicht, euer Gnaden. Vielleicht der Lump. Bleib da und geh nicht von meinem Vater. Christian! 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 Um Himmels Willen, Heinrich. Was ist denn los? Christian! Komm zurück! Christian! Oh! Pass auf! Hannes! Ja. Myslel si, že pláchne. Jediný zajíc za celý den. Až z Němec. Vidíš tu klisnu? To je co? Jsou tu nějaká hrabata ze Sas. Ale tady ten zná i česky. Prý komorník toho starého. Jestli je včas neodklidíme, můžeme se připravit na pěknou proháňku. Spoutej ho. Pane Lazare. Buď zdrav, synku, buď zdrav. Náš pánek mrcha nebo co? Bestie.
Sebral jsem si tu kousek zemení. Všechno u nás jen hoří. Však znáš ty moje halamy. Jedu s nima kolem. Povídají, co pak je to tady? Snad ne nějaké neštěstí. Všechno musí vidět všetečky. Hned jsem si myslel, chlapci, jeďme dál. Ale kde pak? Co pak tě poslechnou? Drž hlavu. Modli se. Bože. Všemohoucí Bože. Buď požehnán na věky věku, že vnukáš naději ještě na sklonku neštěstí. Ty rozbíjíš duše jako hlčíř a opět je hněteš, neboť v hlubině tvého hněvu je slitování. Ty jsi dopustil mé provinění, ale nedopust, aby tvůj služebník Mikuláš zřešil smrtelně. A rozpověď se na mou dceru Markétu a ostříhej mě zlého. Neboť beze mě by zašla nečistou mocí svět.
do dostání, v řepce nepotřebuju. S ovsem jsme na úči. Porazit. Mikuláši. Jitro! Oni uspěšnou, kam jste to? Já ti povídám, že jste to studio. Náhněte po svém! Nedubičem, nechceme babi! A ty neslyšel? Aleksandro. Koně dostání, pořádné věci a dostup na donový. Babi, hýbaj! Náhněte po svém! Ohýbaj! Adame, vrať mi ten řetěz. Zdal rozum. Povolal se obrat takovým strašidlem ze silnice. Nikdo mě neobral. Jak přijel, tak odjel. Těch pár řemínků. Co? Odjel. A proč odjížděl? Proč? Chabrat slovějskou hned nezmordoval. Bez modlení. Bez modlení. Bez zbraně. Tak byste zasloval. Sličku a tam ti dva. Bez zbraně? Můžeme si říct o výkupné. Lupe. Ty si pro ně pojedeš, co? Nebo pojedeš jeho příbuzné ze Saska sem k nám na Roháče. Musí zmizet. Oba. Tak vidíš, bratříčku, kdyby ti na úplách jeho táta mohl si vzít všechny jedním vrzem. Cože? Kdo vám utekl? Pojď sem. Pojď sem! No ty táhni. Proč jsi mě to zamlčel? Co? Jsi? Tak utekli, no. Tobě nikdy nikdo neutek. Ty hlavo psí, já tě... Víš, co jsi odrobil? Podívej. Podívej se. Vidíš? No co? Říkal jsi, že mají zmizet. Vymrzli jsme. Vymrzli jsme nad ránc. Jestli se někomu zamane v lezerám sem, třeba... Třeba oknem. Adame! Zadrž! Povídáš přeci na dvoře. Dělej, co jsem ti poručil.
Prohnali tě bestie, co? Siáčku. Ten plaví. Vidíš, že je, ne? Vidíš je. Plaváku. Všichni budeme být pasama do zadku. A co? Proč? Vezmi pacholky a jdi po stopě. Nechal jsem tam tesák. A kolouk! Že bys měl rozum, dětku. Tohle máš. Činěný rampouch. Byl bych. Je do Boleslavě Jan. Děláš, jako by ti bylo 50. Mikuláš, ať ho vzbudí. Koně ti vzali. Hejtman. Kde pak máte lidičky to obráka? Co mu chceš? Pane! Pán je šlechtic, suvičko. Je to šlechtic, ale krade. Přicházím dobré, hejtmane. Nepovídej, morduješ, proleváš krev, div se nechechtáš. Kozlíku, špatně dopadneš. Nevyhrožuj. No. Přišel jsem na kus řeči. Pozdě. Královská trpělivost je u konce. Odkdy pak se král stará o chudé zemany? To nemá jiné starosti. I král, jakkoliv je mocný, se musí ohánět, jak lítají mouchy. Ty je chceš lapat, hejtmanku? Jsem rád, kozlíku, že tě nemusím honit s celým regimentem po lesích. Stráž. Stráž.
jarmo se holedbáš. Pupečku! Pane Bože. Babo. Co to máš pořád s tím hejtmanem? Nenašel jsem škvíru v jeho krunýři. Nebyla se mnou boží. Máte hospodáře. Čiperky. Poles, Lazare, poles. Vítej hosta. Lišáku, nebo ti pomůžu. Vítám tě na obořišti. Vítám tě, synku. Spěchej. Je zle. Královský hejtman vytáhl z Boleslavě. Tak. Ale kdybychom si na hejtmana počíhali společně, jak radí můj otec, v ohbí cestě na blízku místa. A co já? Proč já? Na blízku místa, kde jsem ti daroval život, Lazare. Já s králem nic nemám, nemorduju. Nepřepadám. To jsi zdědil? Ha? Král o tobě ví, ty. Přepadači pocestných. Dopadnou do toho vojáci. Vyplatím se. Až na správě boží. A na královskou milost, hlupáku, nespoléhej. Král je spravedlivý, ale takové, co budou zastavovat jeho pluk, zvěží při silnici. Dobrotivý Bože, Maria Ježíši, sily všemohoucí zatřes opořištěm a učiň, aby se můj otec obrátil. Učiň. Učiň. Holomku! A vůj! Na něj, chlapi! Oboje zabít! Zlodějská mrzko! Hojte! Že mu dejte! A na něj! Bože! Na něj, chlapi! Že mě zabít! Zabít, kdo mě chtěl! Stačí! Stačí! Nebože, Markéta. Se jste myslel, takový lama. Nebyl bych o nic bohatší, kdybych ho zahubil. Nehobit, ať si jde.
Ať táhne po svém. Ať si stýpne po správě boží. Proti králi pohan takový slovo neřekne poctivě. Uhni nebo něco stržíš, osle. Markéto. Markéto. Slyšíš, Markéto? Markéto, snad bys mu nevěřila. V životě jsem neprolil kapky krve. Snad v obraně. A že zdvihnu to pohodí zámožnější, kdo není slabý. Pán Bůh ví, proč dopouští, aby jí spravedlivý zřešil sedmkrát za den. Tak je to nebem ustanoveno. Tak. A tedy na zemi. Co nesebereš, nemáš. Nemyslí hned Bůh ví co. I boží láska je silnější než jeho. Svatá spravedlnost. Uč se odpouštět, Markéto. Uč se odpouštět. A pro za nás všemohoucího. Bůh neoslyší toho, kdo je mu zaslíben. Tebe on neodmítne. Tebe ne. Oče! Dobře mu tak! Co to veleš? Co, seděl jsi na večí pas, nechaj se! A za mnou vytáš pod zadku! Kus! Pěkně ho vybarvili! Hlavu má jako dantel! To Lazar zaplatí. Už. Co ty se staráš u cizí dluhy? Já se starám sám! Stál proti síle! Síle! Kristiane! V jaké síle to mluví? Hýbaj vami! Co pár Lazarovi psů, co? Vyleká vlastním pšou. Vlastním pšou! Co stojíš, dej mu smích? Tak co budeš dělat? To necháš Lazara s Bohanem Bohem? No a co ty, vlastně? Můžeš být jak pod koň. Štít se! Teď? Hejtman nám leze do kožichu a ty chceš pálit. Lazara, sana. Kafu, si s plukem nepotáhne a do rána vás stihneme. A za nám neuteče. Sečkej do jara. Sejde sníh, sejde i zlo. Ale co? Bude to tvoje hamba. Alexandra. Si vědla volit štubí. Čiž hubky! Nepřivolávejte smrcku! Táhněte kozu! Nadávo! Zapřát, skopci! Zapřát! Jsi mezek, Janku. Padnete hejtmanovi zrovna do drápu, má Lazara na cestě. Aha, než tam pivo dorazí. Paname! Ne, nebo můžeš chtěl jít po smradu! Pojez!
Pesci. Kde jsi viděl regiment? Půl den. Co půl den? V vysokém sněhu. Tak mluv. Možná den. Dělej, jak myslíš, ale nebude dobře, když se nám hejtman unízdí na obořišti. Šedu! Ty čadino! Na tu kamrač, z obořiště to stačí. Zpravil se aspoň jednoho. A dožil jsem se na oběhy. Co ty tu ještě? Pojď, Křivek. Oni se... Podívej. Opravdu jsi tam neodpravil ani dušičku. Co? Nech to na nás. Ať je po svém. Chci, aby šel s námi. Smiluj se nade mnou, Bože, smiluj se nade mnou.
náš rozum. Masa by stačilo polovic. A toho koření. Pane Bože, čím jsem se provinil, takové nadělení sýpku vyžerou spíš prázdná do jara daleko. Do spolku s kozlíkem to ne. To se ti nechtělo. Jaký spolek? Čerta vypráskáš ze vrat a ďábel leze špejírkou. To je obrazisko. Hej, to je samec. Cesta bude pevná. Mlad. Jako mlad. Oni. Oni. To je harnika. Podběl a květ 9 cil. Mokřina kroháčku je na kost. 9 cil je ranovič. Znám. Znám, panu Markétko. Nevyrazíte k ránu? Neboj se, pane. Nenecháme tvé líbezné hnízdečko na pospas. Jen by vám jinde ptáčkové nevylétali. V lese kozlíka nedoběhnete. Královské právo je delší než kozlíkový běh. Jsem z dobrého rodu, pane Lazare. A vím, co mi přikazuje erb. Pomalu, jasničku. Tvé zboží, pane Lazare, je pod mojí ochranou. I tvoje dcera. Běda, kdo vystáhl. Savičko, rozumíš. Bolí. Máš požehnanou ruku, děvenko. Říkám, hejtmane, kde bys našel takového ranhojiče? Mámu, požehnej. Co ranhojič? Anděl. Kdo tě poznamenal? Anděl milosrdenství. Ne, to nesmíš. Odpust. Upřímná mysl slovo nehledá. Zdá se, že ptačí prsíčka velice tísní rytířovo mohutné srdce. Jen aby se ti nescvrklo. Jen aby ti ho špetka zbyla, až dám troubit k útoku. Bylo by na čase, hejtmane. Bylo by na čase. Pohrume. Ten se nedá jen tak zvolat. Maršálek. Tvé rady rytíři staly vždycky za hovno. Co radit kupci? Selská krev. Vedeš regiment jako formanské spřežení od maštale k maštali. Pěkné hrdinství. Králův rozkaz nemluví o potřebě hrdinství, ale o potřebě práva. A hejtmanský palcát král svěřil mě. Chodím po zemi bez erbu a váčím na zemi po Úpecku. Zatímco tvůj urozený povyk si vykračuje proti větru k márnicím. Urozený, urozený. Jeden mlátí piskem, druhý morduje a třetí. Co pak ti chtěl kozlík? No. Co by? Ptal se na koně, neprodám-li. Co se dáš na koně? A křivdíš mi. Neuživím svoje valachy do jara. Ohole slámě, zbudeli. Vyčítáš nám trochu ovsa? Kdo ví, na čím poli se urodil? Co bych vyčítal? Královská ochrana není zadarmo. Nejeden už po ní zašel hladem. Však ty zas nárabeš, lišáku. Víme o tvých spádech. Klevety, hejtmane, klevety. Dobře, dobře. Jen abys jednou neskončil jako tvůj soused. Hejo, koně! Zapře ho, mizer! Bránu! Zavřete bránu! Léčům! Hodí spát. Nepřijeli jsme na námluvy. Rováček je prázdný. Hejtmane. Táčkové ti vylétali. Dáš se po stopě. Ještě čerstva. Spěch, brachu. Spěch není dobrý pomocník.
Proč mě trestáš, Ježíši, takového lidu? Ježíši. Pani. Koně pro pana Kornetu. Sedu. Pane Bože, kam to uložíme? Si nás vytrhnou. Kam já všechny uložím? Z bláta do louže. Pěkná posila. A jedou si bez proviantu. Káral si mě za bláznoství a nerozvážnost. A co ty? Čekáš posilu? Mé bláznoství je bláznoství vojáka, zatímco ty počítáš ještě, jako si počítá groše. Kádáš dobře, slovičko. Nelumíru dobře. Počkej, to nevypadá. No to přece... Kornete! Přece nejsou. Král mi svěřil své pěšáky a jestli... Vystydla ti krev, hejtmane! A já o ně dbám. Stoj! Vejí ti strach! Stůj! Tak stůj, duše sakramenská! Vidíš ho, blázna. Ani kuřích si neveme. Pošel zbraníš, hejtmane! Hledáš denárek, lupačku? Kuř, psino prašivá. Daj k žertu! Ona nás zaradu ne! Kámo už! Posvítíme na čašku! Tvoři ukradní. A roháčku se vyjdi! Daleko! Nebo přijdeš božího! Zkuste to! Mordy prasečí! Žabečku! Bude s tebe malá! Věz! Kamo! Věz! Ukaž se! Už jsme se nedívali až dost! Vyjdo! Ukaďko! Kozle se smráží. Hele, kůl, přeji sám Bůh, dostanu tě na kůl. Všecky do jednoho, jako kozlata, pomorduju bez milosti. A vaše hnátí rozmetám po lesích. Jebáci! Jsi protivný! Jebáci! Skurvy syni. Bůh nám ukazuje, že trest nesnáší odkladu. Nedám odpočinout ani vojákům, ani dobytku, ani zbraním. Budu je stíhat, jako jsem dosud nikoho nestíhal. A kdyby bránící se byli pobyti ve šrůdkách, zjímám jejich dětí. Yeah.
Pane Lazare. Rozum má na čistom dlí. Ani řečí není rozumět milosti. A hýká. Hýká jako osel milosti. Bůh ti dal také spanilou dceru. Vím, vím. A vňupa na místě dědice. Rouháš se. Já vám to nejdražší. Těšila se, že zůstane. Se všemi se doma rozžehnala. Dlouhé toužení, velká radost. Dočká se. Vím, milosti, do Veliké noci už není daleko. Také jsem oblékla šat novicky. Před zmrtvých vstáním našeho pána. Milosti, ale ty ovečky, neměj mi za zlé. Byl smutný rok, brali vojáci a u mém sousedovi také, víš. Jaké pak je obořiště zemanství? Sedlák, na kterého nepřitrefilo, je zámožnější. Ví Bůh, že nechci ukrátit Markétino věno. Truhličku má vrchovatou. I nějaký ten groš, ale živého statku mi ubylo. Nejsme tvůj zpovědník, pane Lazare. Milosti. Než sejdou poslední sněhy, budeš tu s námi. Pojď. Pojď, dítě. I ovečky budou milosti. Jen kdyby klášter poschověl. Jako je nade mnou dobrý Bůh. Spravedlivý. A vševědoucí. Zdas vám pán Bůh urození páni. Štěstí, zdraví, požehnání a všechno jiné dobré k tomu navždy přebíhají v tomto domu. Nejprve, pane hospodáři, ať se volí. Co jste prodali ze stodolí, dejte mě, kdož do toho bolí, pro Kristovi požehnání. Máte lidi, co podávajte, tak mě tu nenechejte. Slyšíš, otrap? Mám nohy přemrzlý, jak jsou chory. O, pane, Krisi. Kdysi bývaly kláštery chudobné, ale dnes slyšíš. Ach, každý by jenom bral. Čeho je ti líto? Rodit děti. Rozmnožovat rod. Sám si mě zaslíbil. Bude bez tebe smutno. Copak? Copak? Maličko se vyspraví. Pán Bůh vzal, pán Bůh dal, poctivého neopustí. Vidíš, je v tišku.
Pomalu, pomalu, malá, pomalu. Tak prr. Bohu chvála. Chystá se obliva. Pro milosrdenství Boží. Chlapci. Chlapci. Nebuďte šelmy. Za co se mstíš? Mikulášku. Neber si nás na duši. Pamatuj na Pána Boha. Mikulášku. Amen. Hospodine, slituj se nad hlupáky. Na věky ti toho nezapomenu, Mikulášku. Na věky. Mikulášku. Adame. Nás všecky. Smiluj se. Smiluj. Tak dost. Jsme ti vydáni. A nemáme nic na svou ochranu. Ale nemorduj. Mikuláši, nemorduj. Nemorduj. Vykoupím se. Ne. Vem si, co chceš, ale Marky tě neubližuj, Mikuláši! Nebuď hovado, Mikuláši. Je zaslíbena Bohu. Můj pán mi dopřál, abych mohl splatit svůj dluh. Lazare, jsme vyrovnáni. Avšak protože jsi tak snášenlivý,
protože chceš být mým věřitelem, dopřej nám tento pany. Dobrotivý Bůh, věř ti svým příkladem, se rád s námi o ní rozdělí. Ne, to nesmíš, Mikuláši. Já! Stráva žíznivý krve. Třesté hradbu, aby nenašel v trámech z kolinu. Proč pláče? Vysmívá se. Vysmívá se lidem i sobě. Jeho matku pohodili vlkům. Vyrostl mezi vlky člověk a mezi lidmi stal se vlkem. Opovržení živí jeho pýchu. Neláska mu vdýchne nenávist. Všemi opovržený začal Strava sám opovrhovat všemi. Stařešinou se staví s úšklepkem, pohaněl svatá místa dědů. Nechce být podán ani lidem, ani bůžku. Je svobodný jako vlk, jako zvíře lesní. Ale ještě má lidské srdce. Lidské srdce teskní. Teskní. Tehdy dospěl. Muži se uradili, že bude vyhnán. Jejich slovo je zákon. A on? Vyslechl úradu mužů. A smál se. Smál se tichým smíchem vlka. Byl krásný. Šel, kde se shromáždili pany nevěsty a vztáhl ruku na nejsličnější. Vydrala se mu, bála se ho. Ale ještě víc se bála otce. Neboť otec ti určí, koho budeš poslušná. Vykřikl pýchou a hněvem. I vzal jí, roztral jí hrdlo a především jí prolil její krev. Vrali se na něj a spoutali ho. Čekali jí strašný trest. Radili se. Oheň a kůl volali jedni. A jiní, ať je roztrhán hřebci. Ale nemohli se dohodnout na způsobě smrti. Až nejstarší z rodu, praděd pohaněné, vyslovil ortel. Ať nemá místa mezi lidmi. Ať je svobodný jako vlk. Jeho trest je v něm samotné. Na ta slova udeřil Perun.
Ač nebe bylo bez mraku. A Straba? Směje se tichým smíchem vlka. Odchází a cení zuby tichým smíchem. Hloupil dobytek i ženy, střely neměly nad ním moci. Byl svobodný jako vlk. Jeho život se neměřil podle střídání slunovratu, ale byl opuštěný. Rozkoš pomine a nevábí, není-li splácena strastí. Bez bolesti život nemá ceny. A tehdy zatoužil po bolesti a hledal smrt. Vrátil se k tomu rodu, který jej vyvrhl. Ale přišlo mnoho zim, vnukové byli starci a vzpomněli si na něj už jen z dávného vyprávění. Mladí se vrhli proti němu se zbraní, ale jeden pamatoval víc než jiný a vykřikl: ustupte od něho. Přišel si pro smrt a my mu ji odepřeme. A všichni ustoupili a vysmívali se mu. Vrátil se pro smrt a byla mu odepřena. Jejich výsměch pálil jako plamen. Zachvěl se Straba jako osikový strom. Hledá na prsou místo, kde se ozývá srdce. Vytrhl nejbližšímu tesák a vpil je do těch míst. Ale nůž se zlomil a nevydal znamení krve. A opět byl sám. Pláč je dar úlevy. Muži o ní nic nevědí. A jejich píchu stíhá věčný trest. Z jejich rodu je Straba. Raděd jeho matky vyšel z té ženy, kterou pojal. Pláč! Pavo! Nepřivolávej zlého. Všichni nesete znamení jeho krve. Ale k sedmému synovi tak ledva nemá cestu. Co děláte? Proč se slaví stáž? Hejtman převrodil. Co? Ty jsou ti... Co? Podívej. Kde? A hele. Pěkný chlív. Kde máš stan, Holomku? Tady hlídáš? No? Odkud se vzala ta děvka? Obojte jí škoreně. Hřebíky. Ať si běží ke všem čertům. Chtěl jsem, abys přivedl Lazara. Proč to nevykonal? Oh.
Das ist eine Schande, Herr Kosslick. Sei ein Ritter. Ich bitte dich, lass das wehrlose Mädchen nicht drangsalieren. Ich biete dir mein Erbteil an, wenn du sie... Co vy tady? Hlupáci! Kuš! Čuby! Řetězy! Přineste řetězy! Dnes se jaro přiblížilo o pěkný kus cesty. Pastýři a pocestní lidé si vypravovali, že vzrůstá hlasem. Neboť opravdu bylo slyšeti rohy větrů, do nichž dují sluneční andělé. Kdo by teď myslel na truchlivé příhody nějaké slečny? Kdo by se obíral bláznivinami všelijakých halamů? A hospodin, odvrátiv se raději k líbezným nížinám, utkví mírným pohledem na sprostnosti těch, kteří ho oslavují. Co to zpíváš? Co to meleš? Zpívám v Boží modlitbu. Vždyť to není modlitba, ani píseň. Je to kázání. Nevím, vševědoucí otče, nevyznám se v počínání. Se mi zdá, že s ní prodléváš v sodomském hříchu. Myslí se vytratila správně. A však ty víš, povídá, dobře víš, že to není žena, jako ty nejsi beran. To víte, s tím letím na Pána Boha. Kéž by tvůj hlas, Bernarde, byl tak dobrý, jako je tvá prostota veliká. Vida. Vidíš, malá, Hospodin nám ukazuje cestu. Bude miska mléka. I teplý koutek. Snad se na sýpce najde i červený jablíčko. Tak pojď. Co stojíš, malá? Pojď, zdá se, že jdeme včas. Pojď. Že vy křtíny? Hospodine, nebo veselka? Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Svatá Pana vám žehná, vládenci. Anděl strážce vás ostříhá, svatí rodovníci kolem Ježíše Krista zvíhají své ruce, aby vám vyprosili odpuštění hříchů. A už modlitby kněží jako nějaké žebře se zdvíhají k oblakům. Máte to krásné živobytí. Krásné živobytí. A už ustupte do Rovánsko. Z
Snad vám pán Bůh urození páni, štěstí, zdraví, požehnání a všecko jiné dobré k tomu, navždy přebývej v tomto domu. Nejprv, pane hospodáři, a je znatný. Co pak, malá? Co pak? Já. Nejprv, pane hospodáři, ať se volí ovce daří, co jste prodali ze stodolí, dejte mě, kdož do to volí, pro Kristovi drahé rány. Máte-li co podávejte, darmo mě tu nenechejte. Mám nohy přemrzlý, jak sochny. Není ti rozumět, milá bracho. Jo. Ale beránka máš pěkného. To není beránek. To je ovečka, byla mě seslána nějakou vyšší vůli. Ale ty koukám si našel skulinu v ohradě ovčína. Vyklouz, bratříček. Pravda? Zloužil do vláta. Něco. Svatý Jiří. Patron spravedlivý. Nic nepokouši. Tak jim každý najdu hospodáře. Máš smůlu, Horenko. Ženík ho přibyl. Na vrata. Jako netopíra. A ovečku na otáh na provaz. Tevarium et mutabile. Femina. Semper. Co to mneš? Počkej. Povídám, že jdeš jak... Jáď, hospodin. Hrodin. Chabrát smrát. Spíňat. Bože. Bože, nedopuď. Obkřeštěj mi. Výkově množství. Silních volů z bazánu. Skočili psi kurevní. Chrání ho, hospodine. Všichni, kteří se radují k mému zlému, Pane Bože, co zamýšlejí? Nebo zjebal v penu? Prašivý dům. Pojďme k světu cvěř pekelnou. Malá. Přistuj při mě, hospodine. Vychvať od meče duši mou a ovečku slam prašivých. Bože, tebo obsa, smorduj hrůzou, až oněmí. Co peň? Amen. Svatý Ježíši. Malá, kde jsi? Kam jste jí dali? Dobře ti zpomal, svatý Jiří, ach. Hovno zpomal. Radovat ti se budu, hospodine. Ty jsi zatratil bezbožník. Kde má ovečka? Jebáku. Balá. Nebo je bezbožníci napínají ručiště. Přikládají šípí své na tetivu. A usta jeho plna zlořečenství zovou chytrosti a lstí. Do vojáková zhova do boží. Malá. Hospodine. Kde jsi? Malá. Malá. Malá! Kuláčko! A kam tě všetí? Povílec! Můj ty Christe, povílec povídám. Ova do blázní,
Ale máš rozum, zavřel oči. A viděl vlkodlák. Lapil se, ptáček. Pacholek, bestie mrzáska, nadběhni mu. Chyt neúžasný jebák. Nic nezbete, hoď. A vrch, hoď. Sablo Kriste, mrcha, prašíme si. Pojď je, Jašku! Drž ho, Jašku! Nožem! Fůlovek. Co ostatní? Jsi toho bych mi řekl, že... Vozím proviant. Pane na nebi. A pan! Vy pojedete hlady, ale koně! Prám kobylám! Eingeschart, du Arsch! Ke všem čertům stůj! Du wirst mir nicht mehr abhauen, mein Gott. Du wirst mir nicht mehr abhauen. Utiš se, pane. Ist er. Tady vstaň. Ich bitte.
Dein Mann soll ich auch mal, ich will es selber abbezahlen. Das ist er! Das ist er! Ja! Nein, Zimmer, Quadrat. Ty patříš Zemanovi, kterému říkají Kozlík? No? Je mi? Připoutejte ho k sedlu. Povede nás. Bezahlen Sie ihn ab. Lass ihn von deinen Hunden zerfleischen. Jede Medaille. Ich befehl's dir. Was soll das heißen? Was soll das heißen? Mit welchem Recht soll der Hund leben? Was soll das heißen? Leite Quartier da. Mopsig. Drause. Tak vylez. Na. Dones okolů. A dávej po jednom. A káně ti dej dvě. Koně! Janku!
máš vnuka, Kozlíku. Žije jich doma. Ich möchte, dass er weiß, dass wir mit ihm nicht nur durch Fesseln verbunden sind. Sag ihm, dass wir das Elend mit ihm teilen und hoffen, dass es uns Gott zugute hält. Mi pan, Birat, de bist dovolil. Mi pan, Birat, podjeli s vami. Ohne kolik myšlenik. Pravi, že sdílíme s vami nepřízené osudu, jak nám to prikazuje zvořilost. Sdílíme s vámi nepřízené osudu v naději, že nás Bůh za to někdy pochválí. Bůh označil jeho levou ruku. Zaříkání nepomohlo. Adam zemře, Kozlíku. Tváře svého bratra, dokud nezemře. Pak budeš pohřbena s ním. Zachránili se, budeš i ty zachována. Stane se, jak rozhodnou. Jak rozhodne. Stoj! Držte ho! Držte ho! Si špině prasno!
Rychle sem. Maria, pat, to spať. Je, ne, tak z hurta. Aby jsi byl na cestu. My máme už daleko, hejtmane. Na roháček, je to skok. Hejtmane, dej nám ho! To by se stalo... Chápe! Pan, Herr Lompes, meine, das ist meine Arbeit. Mit dem werde ich machen, was ich für gut halte. Du Hauptmann. Hauptmann, mir hat der König eine Urkunde gegeben und du bist sein Diener. Tritt doch ab und gib uns den Mörder raus. Ich befehle, gib ihn uns raus. Zehnmal krepieren. Ich sage, ich lasse keinen so barmherzigen Tod so. Máme tě prosit, pane. Koho jsi to přitáh? Maškaro. A ty Boles. Boles na světoboží! Plačte, plačte, kalci, kajte se ze svých ohavností a dám posílá zpovědníka. Co si zač? Vzali mi ovečku. Chodím po světě s ovečkou a lidé nám... Oh. Lidé nám mlávají chléb. Dobrý divoviti. Kdo tě sem posílá? Bůh. Bývá jim k smíchu, když řadím svůj hlas k hlasu ovečky. Však boží moudrost nás vpeřila v prach cesty, já vrávorám a ona klape svými kopítky. Mluvíš drobátko nejasně. Tak v mírném obcování jdeme královstvím a skrze ten krásný svět poznáváme stvořitele. Pomodleme se k našemu pánu. Počkej! Počkej, počkej. Ne, tak z hurta, Olenku. Co? Jeli pomoc. Valejte. Kdo už je? Kdo je ten zpratek? Už se nese královský. Nenech ho tam tak stát. Pěkný Volek. To je tvůj Simon. Kozlíku. Vycel z koně, do sucha. S vámi dost. Lepka o sebe, prana. Štěpánce by mohl to maličké. Starej se o rožení. Otče. O rožení. Máme nekřtěňátko. Požehnej pán Bůh, rozená paní. Jsi-li posvěcen a je-li tvá duše ve stavu milosti, neodpírej nám službu. Pokřtím, pokřtím. Dejte pár klásků, drobátko soli a svěcené. Vody, no. Máte-li. Mínem. Nekřtíš? Ne, každým. Dá se. Že? Přistup. Brzy! Brzy, přistup. Vidím a poznávám, že ho musím naučit chtěný. Jako nějaký hovado. Postuj. Kozlíku. Počkejte. To mám všechno. Do dna. Za.
Ani se nepomodlím. Na zdraví. A jo, mě. Co jsem povídal? Pojď. Oče, zavedu tě. Zaplať pánbu, dobré. Tady, oče. Velice dobré, pojď. Pane velmoží. Pojď s tím. Kudy? Pane, tak. Nenarodil se na sucho. Brzo se zupelešil. No. Pole na roháčku ladem. A my? Jako ptáci neveští. Máš hlad? Jako lílie polení. Jako beránek. Zavnej si. A zavnej. Janku, zlato ústí. Myslí na děti. Co chceš? Mám se vydat královským? Co z nich bude? Hraj si svého. Co s ty páně? Mábo. Jsou nezřetelně. No co z nich bude? Co z nich bude? Druhého podaruje. Tak. Vlci. Dál to byl konec nebýt všelakých zpomocníčků. Hejtman buď sýpl, nebo odtah s utaženým opaskem. Než pížuje. U pana souseda. Chamre. Vybil jsi mu obořiště. Dceru má, co zasloužil. Zbytek ještě splatí. Nech, ať vás rozsoudí Bůh. Boha se dovoláváš? Proti komu? Nech vás ochrání naší zemi plné kostel. Proti komu se ho dovoláváš? Stavků a vroucí zbožnosti. Zde ústa k Marii má dobrý přívidek. Hejtman není daleko. A jako nic navřetenku předložovat. Se skupuje síla rytířů. Vyhrožovat ty mě! Myslí na své spasení. Starej se o své spasení, prarodějnice. A moci. Stáří nám pomatlo rozum. Neboť není jedné bez druhé. Nezapírám své hříchy. Sahával jsem příliš snadno po meči. Ale nikdy jsem nenapadl bezbraného. Dej pokoj. Moje skutky mě zděsí při posledním soudu. Budu se bát, ale nezastydím se. Ano, vedl jsem války s pány proti vůli krále. 10 let! Mě napomínal skrze hejtmany a nepřátelé, kteří přicházeli s mečem. Odpovídal jsem jim, jako se odpovídá nepřátelům. Můj meč není o nic kratší, než meč hejtmanův. Stávej, vzdino. Co
Vánoce. Tak otevři, hňupe, chci mluvit s otcem. Poslouchám. Slyšel jsem znamení vlka. Od strany slunce táhne černá zvěř. A stáda srn. Adam, dej sedlat. Byla to výstraha, kozlíku. Dajde! Dajde! A nemáš na náno? Fůj! Vrať se! Pojď sem! Pojď sem v řetězi! To bylo na pamětnou! Jdi a vyjmi se své práce. Odvedeš část koní k místu, kde jsou dvě ramena potoka. Ne, než se slyšíš. Ne, než se dokud ti nedám vědět. Vezmi sebou Jiřího. Ne, počkej. Tiše, chlapi. Mikuláši. Oče. Slyšíš? Ticho! Ticho, povídám! S panem Bohem. A přidej do kroku. A to je ničku. A jdeme s sebou. Co čumíte? Pane. Co čumíte? Proč na mě nepouští? Proč mě nepřestáváš zkušovat? Proč mě nedopřeš spolknout říšnou slinu a připomínáš mě slavu? Že nezapověď mi je. Kurvi. Ve jménu Boha a krále. Zemanem, řečený kozlíku, pane na roháčku, promlouvá k tobě dědic této země, strůjce zákonů a strážce práva, náš pán a král. Otevři bránu svého ležení a odlož zbraň. Je konec s tým nepravostem. Vrať se domů, hejtmane! Vrať se domů, Rečlavy! Mám pevná vrata a ztratil jsem klíč. Zaskočili jste si na pana hraběte. Učinili jste křivdu na příštím biskupu Hedavském. Tady je listina z pečeti krále. Ptá se, jak jste s nešťastníkem naložili. Odpověz a zdej se! Poslouchej dobře, hejtmane. Král je pánem nás všech. Ale válka je pánem králů. Válka je soudce mojí pře. Možná, že rozbijí tvůj pruk a budu mluvit s královskými vyjednavači před Boleslaví. Možná, že budu poražen a zabit. Nevíme, co nás očekává. Stane se po právu vítěze. Avšak ty roztrhni a pusť svůj list, ať jej unáší vítr.
kde? Stůj! Řek jsem, je válka! Tak jenom, pošli čupku, bude se válkovat! Pak se, bo! Pak se, to jsi skorně zaječený, patvory zladějský! Stojte se na půži, na místo mečetí! Patvory zladějský! Vykl jsme je, chlapci! Oj! Chodí za sraní! Nepodáš-li se, budeš zbyt! Budeš zbyt! A tvůj rod vyhladí bez šanování! A požadu, ale dříve, než dám šturmovat té hradby, budu pro výstrahu ortelovat jednou z tvých! Jsi mein Gefangener! Und meinen Rechtsstreit werde ich bis zum Kaiser bringen! Jawohl, bis zum Kaiser! To vím o císaři! Vás, Herr! Nic! Neposlouchám! Tam toho, chlapci! Budeme handlovat! Osobte, učiníš-li křivdu mému synovi, budou si v Hradbě hledat nového biskupa! Co se s ním páráte? Lež! Mario, panu! Michale! Udělejte tomu konec! Christian! Christian! Mein Sohn! Ihr liebt Gott im Himmel, hör auf, Hauptmann! Verhandle mit Ihnen, ich befehle zu verhandeln! Hör auf mit der Urteilung, wir müssen verhandeln! Hör auf mit Ihnen! Himmel, Halleluja! Ich will meine Jungen haben! Jugendlauf! Lass, ich befehle, Hauptmann, untersteht euch nicht! Weg, Pöbel, Hände weg! Weg, Pöbel! Lass uns verzeihen, Hauptmann! Hmm.
To vidíš. Eine Hexe. Nein. Sie hat uns durch ihren Zauber irre gemacht. Nein. Du gehst von ihr fort. Sie kriegt ein Kind von mir. Trottel. Thank you.
lassen Sie von der Furie. Was haben Sie an ihr? Sie hat die Haare voll Flöhe und Läuse. Und stinkt. Lass sie laufen. Lass sie laufen. Zrychtovalíte pěkně. Šelmy. Pro dva malí. Ale ber. Neubude. Jenom Petka svalí, kdyby byla. Nemáš. Bráníme jako medvědice. A jindy v nouzi se vráme na své bližní jako rys. A co se dovolávat Boha? Hejtman, slyšel s pomocí Boží. Udělali z prostěáka pánem. To nám ještě chybělo. Stavej. Najde si plech někde pod střechu. Pojď. Někdy si pozvali ke stolu na beránka. V jednom klášteře. O Veliké noci. Kurvy Herodesovi. Troupové s mečem při sténě. A jinak chudáka od žebrácké misky. Jak se je jmenoval? Cestou na Turnov, ten klášter. Nevíš? A najednou plná fortna vojska. Tamhle jsem ohládu. Hejtman, kornety, buven, trum, trum, rum, prum, oven. Špatný hospodář mítí lesy, špatný král vede války. Já se netvář tak snostně, jste všichni stejní páni. Zajdou do hospody. A dva takový hromotluci ten větší měl rovnou po krku. Co čučíš? Jako ryba. Co čučíš?
Svatý Kříse, spasiteli. Panu milostná. Ze skoní. Nachlístal si na ránu jíla a odjel domů. No, vidíš, a čeká o šibenice. Šibenice? Hovno. Sekira. Co sekira? Meč? Urozené krve. Sekira nebo meč? Nadělal vám. Paní Kateřino! Paní Kateřino! A Mikuláš! Pánu Bohu, že aspoň ty, pojď, odpočíň si. Mikulášku, my už toho koně nemáme, přiházel si mnou, já jsem vzal vojáku. Osmilový. Byli jsme spolu, ale ona se bála. Už jsem ani nečekal, buď zdrav. Nevíš? A co Jiří? A Burjan? Toho mýho jsi neviděl? Viděl. Mluvíte? Bereme, co dala velká voda. Odprodal bych pár košíků v Boleslavi. Nač myslíš? S prázdnou bychom se nedostali branou. Co máš z Boleslaví? Žije. Jinak by ho nezajali. Vím, nač myslíš a vím, co by ti rozkázal Kozlík. Jdeme z košíky ryb. Jako sedláci. A udeříme na vězení. Kázal by, abyste se rozptýlili po sousedech, pokud by trval králův hněv. A potom by vás měl k tomu, abyste znovu postavili roháček. Udeřit na vězení z kamene. My dva. Jeden vlk spořádá smečku psů, vpadne-li do ovčina v pravý čas. Vememe Boleslav šturmem. Koš! Držu bohu lupáku a chytej ryby. Leda s regimentem. Kozlík umřel. A je-li snad živ, bude zabit sekerou. Žádná síla ho nevytrhne ze smrti. Žádná síla. Leda boží. Tak nechť Bůh vede naši ruku. Hřešil, jako hřešívají vojáci. Dopřejte mu pokojné smrti. Dopřejte mu smrti, která je odplatou za všechna provinění. Chceš, aby si ho ujal kat? Kozlík je stařec Mikuláši.
Kozlík je stařec a já jsem stařena, oba čekáme na smrt. Ale vy se zachovejte naživu a pečujte o své semeno. Starově přejte pokojné lůžko hrobu a pamatujte živých. Jaro mine a sedba čeká. Jdi stále po této cestě. Jdi. Vrať se domů. Odvedl jsem tě z obořiště proti tvé vůli. Nikdo ti nemá co vyčítat. Běž. Běž, obměkči Lazara a čekej. Vidím nazpět vše, co se stalo. Vím, že jsi smutná. A že mě máš ráda. Ale my, kteří jsme zbyli, musíme vysvobodit Kozlíka z potupy. Vaše jména jsou počítána v pekle. Buďte prokletí. Mlč. Buďte prokletí, abyste nedošli odpuštění a pokoj, aby vám a vaším kostem nebylo dáno místo. Nepřivolám. Buďte prokletí. Vy, váš Bůh. Bůh ti naslouchá, Markéto. Jejich čas. Kozlík mě vzbudil a povídá, vezmi šípy. Šel jsem za ním. Na krok nebylo vidět. Vyzývali se. Když přijde jejich čas, hledají boj, aby našli družku. Aby jí přemohli? Druh vyzývá druha. A ona? Podrobí se silnějšímu. Navždycky? Navždy. To znají jenom lidé. A poražený? Musel nás zvětřit, ale nehýbal se. Kozlík mi nedovolil vystřelit. Proč mu tak říkáš? Od malička. Jak jsem slýchal od pacholků. Jednou mě do krve zbil. Co bylo dál? Jeho barvy byly větší než větvový. Díval se k nám beze strachu. Kozlík ukazoval. Mlč. Že jsme blíž. Vykročil s váhem a my za ním. Pod úbočím bylo údolí, holá pláň, tráva, kameny, lišejník. Viděl jsem kdysi hřbitov lidí. Nebyl smutnější než to údolí. Kostry. Kostry hnáty. Tisíc baroží na bílých lebkách. Uprostřed zůstal stát. Sám. Poražený. Sám. Kozlík mi šeptal. Dívej se. Hleď. Samota smrti.
pozdvihl paroží a zetru. Koho vyzýval k boji? Tiše. Ještě chviličku. Vezmi Alexandru sebou. Tvé oči se vzdalují a myšlenky už pospíchají cestou, na jímž konci čeká trest. A co já, Mikuláši? Ještě jsme se nevzdali. Budu souzena znovu a znovu. I kdyby mě neminulo příkoří a trest. Nemluv o trestu a připravuj svatbu. Počkej, až ti vzkážu. Když bude potřebí, najdou tě mý bratři. Bůh učinil, abych tě miloval. Jsi moje žena. Alexandro!
Tis. Ach, Tis. Co by zpátky? Zpátky! Kouš, mrcho, táhni! Povídám, táhni! Vracíš se v nedobrý čas. Vrátit dávno, ale zalíbilo se ti v říchu. Ne. Z jeho Kuběna. Ne. Podívej se. Nemám odvahy, abych se díval, jak se propadáš a obracíš v trout a hnis. Ne. Neodešla jsem o své vůli. Tak. Kdo mě bránil? Přicházíš s výčitkou na místě pokání. Přišla jsem, abys byl mým soudcem. Je psáno, nesuďte a nebudete souzeni. Nedovolávej se soudu, ale pros Boha, aby ti popřál více zkroušenosti. Neslyšel jsem posud, že se ho odříkáš. Ne. Ne. Zrušila si slib, který jsem dal Bohu. Táhni. Nepřipustím, aby v mém domě byla služkou, která dává pít vepřů. No s pánem Bohem, vrátíš se za čas, uvidíš. Bolest přebolí. Trápení mine. Jena! Přimluvím se, jak bude příhodná chvílka. Počkej. Gott im Himmel, Gott im Himmel! Oh, warum hat sie ihn? Wo hat sie ihn verscharrt? Da, darin, mein Was willst du hier? Untersteh dich nicht! Kind, Herr, passt auf die Hure auf! Erschlag sie! Wache! Mein Kind! Erschlag sie! Ist der Ruhe, der Mann! Erschlag sie! Thank you.
neopouštěj mne, aniž se mne zhošťuj, Bože spasení mého. Neopouštěj mne, aniž se mne zhošťuj, Bože spasení mého. Hříchů mých a přestoupení mých nevzpomínej, ale podle milosrdenství svého pamětliv buď na mne. Hříchů mých a přestoupení mých nevzpomínej, ale podle milosrdenství svého pamětliv buď na mne. Ačkoliv otec můj i matka má mne opustili, ruka tvá mne k sobě přivine. Neb nepravosti mé vzešly nad hlavu mou, jako břímě kamenné, nemožné jsou mi k unesení. Neb nepravosti mé vzešly nad hlavu mou, jako břímě kamenné, nemožné jsou mi k unesení. Na dlaň odměřil si dnů věk, jako nic jest před tebou a jistě, že není než pouhá marnost. Každý člověk, jakkoliv pevně stojící. Na dlaň odměřil si dnů věk, jako nic jest před tebou a jistě, že není než pouhá marnost. Každý člověk, jakkoliv pevně stojící. Jistě tak pomíjí člověk jako stín. Jistě tak pomíjí člověk jako stín. Nadarmo zajisté kvaltuje se. Nadarmo zajisté kvaltuje se. Schromažďuje a neví, kdo to pobéře. Schromažďuje a neví, kdo to pobéře. Suď mne, Hospodine, nebo já v upřímnosti své chodím a v tebe doufám. Suď mne, Hospodine, nebo já v upřímnosti své chodím a v tebe doufám. Zprubujš mne a zkus mne přepal ledví má i srdce mé. Zprubujš mne a zkus mne přepal ledví má i srdce mé. Soužení srdce mého rozmnožují se. Soužení srdce mého rozmnožují se. Z úzkostí mých vyveď mne. Z úzkostí mých vyveď mne. Vyuč mne cestě své. Vyuč mne cestě své. A veď mne po stezce přímé, prot jenž mne střehou. Nevydávejš mne líbosti protivníků mých. Nebo by obstál proti mně ten, jenž když je ukrutností. Nebo by obstál proti mně ten, jenž když je ukrutností. Nezahrnuj se hříšnými duše mé. Člověkem vražedným života mého. A člověkem vražedným života mého. A člověkem vražedným života mého. A člověkem vražedným života mého. Jeho rukou jest nešlechetnost. Jeho rukou jest nešlechetnost. A pravice jeho vzadků plná. Stáhni ruku svou z výsosti. Sešli hromobití a padej naň uhlí řežavé. Na oheň uvrs jej. Do jámy hluboké. Aby již nemohl povstati. Rozpomeň se na slitování svá, Hospodine. Rozpomeň se na slitování svá, Hospodine. A na milosrdenství svá, kteráž jsou od věků. A na milosrdenství svá, kteráž jsou od věků. Vy strápení a bídu mou. A nevzdaluj se ode mne. A nevzdaluj se ode mne. Střely tvé uvázly ve mně a ruka tvá na mne těžce dolehla. Střely tvé uvázly ve mně a ruka tvá na mne těžce dolehla. Odej mi ode mne metlu svou. Odej mi ode mne metlu svou. Nebo od švihání ruky tvé docela zahynula jsem. Nebo od švihání ruky tvé docela zahynula jsem.
Srdce mé rozpustilo se jako vosk uprostřed vnitřností mých. Srdce mé rozpustilo se jako vosk uprostřed vnitřností mých. Vyprahla jako střepina síla má a jazyk můj přilnul k dásním mým. Nebo v prach smrti položil jsi mne? Nebo v prach smrti položil jsi mne? Zahnojily se a kyšou rány mé. Pro bláznovství má. Ledví má plna jsou mrzkosti. Hospodine, provoď mě v spravedlnosti své od těch, kteří mě střehou. Neboť není v jejich ústech žádné upřímnosti. Ty, milovali, štítí se ran mých. Vzkaz je, nechať padnou odrad svých. A příbuzní a zpomoz mi pro milosrdenství své. Nebo mrtví nevzpomínají na tebe. A v hrobě kdo tě bude oslavovat? Stáhni ruku svou z výsosti. Sešli hromovití, padej na ně uhlí řeřavy. Tuto Markétu, dceru Lazarovu. S určením práva vážu vaše ruce svátostním a častým. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Tak pojďme. Byl můj nejmilejší.
Podívejme. Pochválen až na věky. Jako na zavolenou. Jdeme za lepším. Tak zem, pojď tu lačinu. No tak stojí. Ach, no malá. Obořiště ani řeš. Povídám tatíkovi smutné, že ho vidím. Malá, tak malá. Chvilku nepostojí. Našel jsem ji za plotem, nenažraná. A co ty na mezi? Pojď, milá dívenko. Povandrujem ve třech. Dobře bude. O nocleh se postará pán. Na zimu vesele, vesele nám bude. Co říkáš? Dobře bude. Markéto, počkej. Pojď. Malá, no tak. Markéto, jen co jí... Kam pak běžíš, malá třeštidlo? Tak stůj. Stůj, že na tebe holí. Markéto. Tak, pojídám. Ty pitu má taky. Markéto, počkej. Počkej chvilku, jen co jí. No tak, malá, to je vděk, že jsem tě uchránil nože. Stůj. Povídám, stůj, malá. Krása na tebe, mrcho, nezára. Markéto. Kdyby mě byl popat. Stůj. Stůj, kozino přismrádla. Potvoro. Počkej! Markéto! Po čase tato paní povila syna jménem Václav. V témž čase slehla i Alexandra a Markéta kojila obě děti. Vyrostli z nich chlapáčtí chlapy, ale žel o jejich duši se sváří láska s ukrutností a jistota s pochybnostmi.